Ahoj děti, jsme na straně označené E, prázdný trojúhelník a pustíme se do třetího cvičení. Prosím, přečtěte mi zadání. Děkuji. Přečti řádek. Tak ke čtení řádku potřebujete buď záložku nebo bílou pastelku, abyste si mohli ukazovat. Než se pustíme do čtení řádku těch slabik, musíme si uvědomit, že buď vezmeme do pusy motýla M, nebo motýla L. To bude v těchto případech. A také máme tady kytičku E, ale někdy, ano, já to tady zvýrazním, je tady dlouhé E, tak to nezapomeneme protáhnout. Tak jdeme na to. Začneme. Mme. Změňte motýla a pozor, že bude to dlouhý. Le. Změna motýla. Mme. Krásně zamečela koza. Le. Dlouhé tady bude. Le. Mme. Tak teď jsme to přečetli společně. Zkuste sami, já budu ukazovat. Ano? Tak a letíme. Další. Krátce. Dlouze. Výborně. Tak teď to ještě po vás zopakuji. Me. Le. Me. Le. Le. Me. Fajn. A procvičíme na interaktivním cvičení. Pouštím dvojku. Pro kontrolu to vždycky řeknu, jo? Me. Le. Me. Le. Le. Me. Me. Le. Děkuji. Takže fajn, nacvičili jsme čtení tohoto řádku a nebylo by špatné, abyste se někomu pochlubili, jak to krásně umíte přečíst.